alespoň, že vás tahle příšera nemůže dostat na souši. Spor jsem jednou hrál 10 hodin v kuse na LSDčku. OMG, ještě že nerta dám, ale mě zachraňuje. Top 10 způsobů, jak vás hry zastavili při opuštění mapy. Novodobé hry nám nabízí krásné a obrovské světy. Jsou tu draci, to bych zaklíjet, že přijde tak pohybovat. Trapný. Zde jsou draci, konec světa. I ty největší z nich ale mají hranice, za které už se hráč nemůže podívat, protože tam zkrátka už nic je není. Konec, dříve se to často kocha. Řešilo neviditelnou zdí, nebo pouhým upozorněním, že pokud se nevrátíte, budete zabiti. Najdou se však i hry, které tento problém vyřešily naprosto geniálně. Co je tohle za skvělou hru, čet? Mé jméno je Nertadam a dneska se společně podíváme na TOP 10 způsobů, jak... Pity zhodil 40 měsíců, říká se, že čas utíká rychle, když se člověk baví. O, děkuju moc, Pity, za těch 40, děkuju. Proto těch 40 měsíců trvalo pocitově 10 let. Jak vás hry zastavili při opouštění Goofy mapy. Resaber. Ještě než video začne, budu rád, pokud hodíte follow na Instagram Nertadam, kde se o novém videu dozvíte jako první. Po případě se staňte členem profesionálem a vaše jméno se ukáže na konci každého videa. To a jsem já! Video. GT motherfucking A, 5, oh my Grand god. Theft Auto 5. To je tak skvělá videohra, že by nikdy neměli udělat pokračování. Každý díl populární série GTA měl svůj vlastní způsob zastavení hráče před odchodem z mapy. Třetí GTA vás prostě pomalu zastavilo a nechalo stát, čtvrtý díl zase vytvářel iluzi nekonečného moře. Avšak pátý díl, který vyšel v roce 2013, už měl řešení trochu modernější. Proč mají hry už od roku 2013 furt stejnou světa, grafiku? Proč už máme třetí generaci konzolí potápě. A graficky ty vole furt vypadá GTA 5 některý? Život, ale má to jeden kde velký ten posun, ty vole? Z dálky k vám připluje obrovský žralok, který se s vámi určitě nechce jen kamarádit. Nebude tak trvat dlouho, než si na vás pochutná. Pokud se za hranice vydáte letadlem nebo vrtulníkem, začne se z nich najednou kouřit a vy ztratíte kontrolu nad ovládáním. Potom spadnete do vody, kde se o vás postará už před chvilkou zmiňovaný kámoš. Nejdřív tě vykouří a pak tě spapká. Proč ty vole, proč pro tu demonstraci nechal zabít pokaždý jenom Franklina? That meat to was easy, but to do what's right. Far Cry 6. Každý si určitě pamatuje vtipný skrytý konec ve čtvrtém díle. Hlavní záporák Pagan Min vás poprosí, abyste zůstali u stolu, dokud nepřijde. Skoro každý začal utíkat, ale pokud u stolu doopravdy zůstanete, zapne se vám po 15 minutách skrytý konec. V šestém díle se Ubisoft vytáhl ještě o trochu víc. Ve hře můžete řídit dokonce i lodě a pokud se na ní rozhodnete opustit hratelnou mapu, čeká vás zajímavé překvapení. Většina her by loď prostě zničila, ale tady na vás čeká skrytý konec hry. Pokud překonáte herní hranice, spustí se cutscéna, kde hlavní postava odpočívá na pláži na Floridě. Do toho hraje rádio, ve kterém se mluví o rozdrcení odporu na jaře. Za mě je skrytý konec prostě geniálním využitím herních hranic. Přesně, ser na to, vole. Rezidentní zlo. Resident Evil. No tady, když opustíš tu vidu, tak tě zabijou psy, ne? Speciální policejní jednotka je u prošetřování záhadné vraždy v Raccoon City, přepadena neznámými tvory, takže jsou nuceni schovat se v nedalekém panství. V něm se ale nevyskytují jen zombie, ale také strašlivá tajemství. Jakmile se na začátku ujmeme hlavní postavy, můžeme se pohybovat ve velké hale. Tam zaslechneme střelbu, za kterou se vydáme. Někoho možná napadne opustit panství vstupními dveřmi, jenže většina her by hráči ani nedala možnost dveře otevřít. Tady jste ale v Resident Evilu. Po otevření dveří zjistíte, že za nimi pořád stojí psovití tvorové, kteří vás sem zahnali. V remakeu dokonce jeden z nich vběhne do místnosti, takže vás hra za opuštění hranic odmění bojem. Jo, on jeden proskočí a zrovna ho můžeš zastřelit. Pane bože!
Hra roku. SpongeBob SquarePants, Battle for Bikini Bottom. Hlavní záporák Plankton se neúspěšně snaží ukrást tajný recept na krabí hambáč. To je ale... armádu robotů s cílem ovládnout celý podmořský svět, což mu někdo musí překazit. No a kdo jiný by to měl být než všemi známá žlutá houba SpongeBob se svým kámošem Patrickem Hvězdicí. Hra nabízí 13 úrovní, ve kterých se můžete celkem volně pohybovat. Pokud ale narazíte na vcelku viditelný okraj herní oblasti, hra vás hned zastaví. Postačí jen chvilku stát za okrajem a přiletí obrovská realistická akční ruka, která vás jednoduše posune zpět. Tahle akční ruka je pro předlohu docela zásadním prvkem, protože se objevuje v řadě epizod a hlavně v intru, kde SpongeBobovi nasazuje jeho ikonické kalhoty. Její využití jako vyhazovače z místa, kam hráč nesmí, je prostě skvělá. OMG! Říkal někdo SpongeBob intro, chat? Chat, říkal někdo SpongeBob intro? Are you ready, kids? Yeah! I can't hear you! Yeah! Oh! Who lives in a pineapple under the sea? Tohle intro neznám, no no. Spor. Tvůrci populární hry The Sims, která simulovala život lidí, nám dodali hru, která tentokrát simuluje celou evoluci. Začínáte jako malá buňka a postupně se vyvinete v plnohodnotného suchozemského tvora. Ty vole, ve spor můžeš udělat jako fakt goofy ass kreatury. Pokud patříte k zvídavějším hráčům, tak vás určitě napadlo si jít zaplavat do vody. Pokud se ale od břehu vzdálíte až příliš, hra vás zastaví a začne hrát strašidelná hudba. Ever. Najednou se vynoří obrovská Chet, zelená příšera, která vás stupne jako jednohubku. Hra vás pak ještě upozorní, že se v hlubinách nachází příšery, takže je lepší se od břehu moc nevzdalovat. Si udělají remake, jako docela děsivý, alespoň že vás tahle příšera nemůže dostat na souši. Spor jsem jednou hrál 10 hodin v kuse na LSDčku. No, představ si, tenhle cápek si je stripovaný, tak viděl kreaci celého jednoho vesmíru. Sea of Thieves. Oh my god, tam je Johnny Depp. Která vás při opuštění mapy pošle na věčný spánek, je docela běžná záležitost. Tvůrce Sea of Thieves udělali alternativní ending toho soudu s Amber Heard, kde Johnny Depp skončil za mřížema. Unlucky. Zajímavější a děsivější způsob, jak vás v mapě udržet. Pokud se svou lodí poplujete pryč zratelné mapy, můžete si všimnout, že obloha i voda kolem vás začnou krvavě rudnout. Můžete sice loď otočit a vrátit se do bezpečí, ale hráči prostě milují rizika. Jakmile kolem vás bude po nějaké době všechno sytě rudé, v lodi se začnou objevovat díry, které můžete opravit. Později se ale loď stejně začne pomalu potápět a vy s ní. Nepotrvá dlouho a vy se utopíte v rudém moři. Snad každý by v této hře očekával nějakou vodní příšeru, která vás jednou ranou pošle na dno. Tento způsob ale lépe buduje atmosféru a dává prostor vaší fantazii. Všechno nejlepší a good day, ahoj Vojto, koukneš prosím na tento trailer k filmu, na kterém jsem spolupracoval. Family Guy Video Game. Od roku 2000 vznikla hromada her na motivy filmů a seriálů. Adaptaci se tedy nevyhnul ani seriál v Česku pojmenovaný jako Griffinovi. Hlavním hrdinou této akční hry se stává Stevie, který vybudoval paprsek na ovládání mysli, aby mohl logicky ovládnout celý svět. Mimo něj si však zahrajeme i za další postavy jako otce Petra, psa Briana nebo jeho sestru Meg. Celá hra je stejně jako seriál prošpikovaná skvělým humorem a to platí i pro hranice mapy. Tvůrci zde vzali slovní spojení neviditelná zeď doslova. Pokud se pokusíte opustit herní mapu během beat'em up sekce, narazíte na Mima, který svýma rukama předvádí právě neviditelnou zeď. Peter, za kterého hrajete, na tuhle srandu přistoupí, prohodí hlášku a cestou prostě a jednoduše neprojde. Damn these mimes and their invisible walls. S
Sunset Overdrive. Sunset Overdrive. To je Xbox exkluzivka. Pracovní náplní naší hlavní punkové herní postavy je uklízet bordel na akcích pořádaných nápojovým gigantem jménem Fisco. To je Woodstock 99. Jednou ale vytvořili verzi drinků, která všechny nebohé konzumenty promění v mutanty. Jo, už to je i na PC, no, ten Sunset Nápoje Overdrive. Ale nejsou to jediné, do čeho tato společnost investuje. Mají pod palcem totiž i výrobu pokročilých zbraní a robotů. Jakmile se budete pokoušet opustit hratelnou část mapy, zjistíte, že je tu ještě jedna maličkost, do které investují. Konkrétně jde o neviditelné zdi na hranicích, na kterých je napsáno neviditelné zabezpečení stěn zajišťuje Fisco. Je geniální a zároveň i vtipné, že největší gigant se stará i o to, abyste neopustili herní mapu. Assassin's Creed 2. Celá série je dobře známá pro své velké mapy, které se pokouší replikovat skutečnou historickou architekturu a události. Ubisoft nemá pochopitelně čas udělat mapu v kompletním měřítku, takže si vymyslel opravdu geniální výmluvu, aby se hráč nemohl dostat za herní hranice. Pro ty, kteří nehráli žádnou hru z této série, je důležité poznamenat, že historické prostředí a postavy jsou součástí simulace Animus, což znamená, že hlavní hrdina se může podívat pouze tam, kde byly jeho předkové. Hranice mapy nejsou tedy ničím jiným než simulačními stěnami, které vás varují, že hrozí desynchronizace. Pokud půjdete dál, postava zkrátka zemře. Přeci jen jde o historicky přesnou simulaci, takže pokud Ezio nikdy neodešel z Itálie, tak vaše postava také nemůže. Varování. Animus tady není. Doufám, že mi toto kdono nikdo než hvězdička urví. Čávec, Ugátore, názdár, ne? Hashtag investice. Děkuju ti, Ugátor, za 337 kč. Doufám, že mi to dono nikdo nevědí. Prodal jsem ledvinu, abych získal ten nůž. Názdár, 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 názdár. Doufám, že se máš dobře, pane Ugátor. Doufám, že jsi měl dneska hodně spánku, a když myslím hodně, jak myslím jako více jak 4 hodiny pro tebe. Mad Monk, dík za 59, milujem vás, chat, agrlové. Ha! Zcela jistě. Pokračovat nezapomeňte dát odběr a zapnout si u zvonečku všechna upozornění, aby vám neuniklo ani jediné video. Dobře, ale co je první místo? Subnautica? Subnautica. Je 22. století a lidé obývají i jiné planety než jen Zemi. Hlavní postava je tedy vyslána do známého vesmíru, jenže bohužel ztroskotá na planetě 4546b a podle PDA má jen pár dní, než zemře. Velkým problémem je povrch této planety, kterým je jeden obrovský oceán. Vám nezbývá nic jiného, než ho celý prozkoumat a přitom přežít. Zde vás za hranicemi světa ale čeká něco mnohem horšího, než GTA žralok. Čím dál více dostáváte do temnoty, až se vás počítač zeptá, jestli má cenu cestovat dál. Jako správný dobu... Už mi nabíjají hodiny streamu, jaj, už jsem myslel, že budu spát dřív dneska. Jako podle mě nejvíc kritický budou ty 3 ráno až 7 ráno, protože ti za prvý chce spát a za druhý... tady už není tolik sabo a donátorů, takže je možný, že ten timer může dojet. Ale podle mě prostě, ještě než budou tyhle 2 ráno, tak tady bude čas tak minimálně do 10 do rána, už pak budou lidi vstávat, že? Akro, dík za 2 litry, ty jak dlouho chceš streamovat? No, tak jako... Trošku se to prodloužilo tvým donatem, Akro, no. ...a dál veselé plujete vstříc temnotě. Najednou uslyšíte hrozivý zvuk a z dálky se vynoří Ghost Leviathan. Průhledné, modré, nesmrtelné stvoření. Můžete tedy očekávat pouze smrt. Opuštění hranic hry nikdy nebylo tak strašidelné. Leviathan. Tak tohle je pro dnešní epizodu všechno. Ty vole, kolik je už těch nerdů profesor... Kámo, proč mám pocit, že půlka lidí to má koupený jenom, aby mohli nahrávat goofy ass profilovky prostě. Nakonec ty vole, těch videí. Ty vole, goofy ass profilovky. Opouštěl si někdo. Role prastery, role. Plaster. Tady točí.
Děkuji ti za 3-6 Kate Sheelan, že? To je nejlepší, děkuji ti, kamaráde, děkuji ti. Je, protože ten... To není chat, že to nejseme jako vytvaru, ty. Zdarec Vojtíšku Agrlov, všechno nejlepší k narozkám Agrlov a dám si hezkýho panáčka na tvoje zdraví, Feels Klesimen. Oh, moje záda. Děkuji ti, Robaster, za 666, děkuji ti, Šíla. Mám pocit, že to auto hoří. Stay on, we're heading your way. Yes, Nick. My spotters are reporting an AQ roadblock ahead. Já nesmím začít hořet, jinak mi to furt bere HPčka.